Poslední lignitový důl na Jižní Moravě se nachází v dobývacím prostoru Hodonín v katastru 4 obcí na území okresu Hodonín a částečně Břeclav. Má rozlohu něco kolem 17 km čtverečních a v současné době se v tomto dole provádí pouze udržovací činnost, protože současný majitel nerozhodl o dalším využití dolu. Provádí se údržbové práce větrací a čerpací s tím, že znovu obnovení těžby je plně v kompetenci nového majitele. Toto je hlavní čerpací stanice, 3720 má označení. V dole máme tři čerpací stanice, jednu přečerpávací vlastně a veškerá voda, která jde ze všech vrtů, ze všech švédek, tak vlastně jde sem do tady té čerpací stanice. Tady jsou dvě velké nádrže, až se naplní vždycky ta nádrž, tak se zapne jedna dvojice čerpadel, která to vlastně vyčerpá a mění se vlastně po určité době zase čerpá další čerpadla. Kapacita té čerpací stanice, kdyby náhodou přestali vlastně nějaký to čerpadlo nebo to, tak musí vydržet 16 hodin minimálně. Při plném provozu samozřejmě dneska už té vody tady tolik není. Který jde dolů, tak si na vrchu bere detektor, to vám ukážeme. Samozřejmě se měří, tady je průchozí větrání, tady jsme nikde měřit nemuseli, ale ti, co chodí, tak co máme separátní chodby, 241, 141 stěnový poruch a 501, tak máme deteční trubičky na CO2 a na CO, jo, a měří se. My máme povolené kysličníku uhličitého, může být 1% a kysličníku uhelnatého 3000. A když je na 1300, takže už musí hlásit vlastně proč. Samozřejmě to vzniká, když jsou dieselové motory, když někde je lokomotiva, anebo když jsme měli střelecké práce, tak při tomto. Jo, ale jinak je to vyvedené samozřejmě i do dispečinku, máme analyzátory, takže i dispečer, když by byl někde zvýšená koncentrace CO, CO2, tak je to vyvedené do dispečinku, samozřejmě tak dispečerovi by to zaznamenávalo. My to musíme dělat tak, když byli pracovníci v dole, tak vždycky v pondělí, kdy začali, tak ještě předtím v nedělu v noci museli vždycky obchůzka technik plus záchranář a změřit ty důlní pracoviště, které byla obsazená, jestli jsou v pořádku, aby tam pracovníci mohli. Po zemi, když se mě někdo ohlásí, vezmu ho, názorně ukážu. Ano. On se mě ohlásí, no co potřebuješ, on mě řekne, co konkrétně chce a já podle toho potom reaguji dál na dané informace. Můžu ho zavřít. Tady jsem vlastně ve spojení s kterýmkoliv pracovištěm, které se nachází pod zemí, s tím, že v případě nějaké havárie jsem schopný z toho daného pracoviště ty osoby vlastně vyvést ven, nabeduje po útěkových cestách, které máme v havarním plánu a podle nich já ty osoby navedu do čerstvých větrů a nechám je vyvést ven. V jednotlivých větrných oddělení pohyb, koncentrace jednotlivých plynů, toto je zrovna na CO, dále tady máme ještě na CO2. Zase graf, který nám to signalizuje. V případě, že to překročíme, máme to i graficky, i zvukově dané, takže hned reaguju na danou situaci, informuji vedoucího větrání s tím, že se dál vytváří kroky k odstranění dané závady, případně se odvolají pracovníci do českých větrů. Thank you.
činnost v Jihomoravském magnetitovém revíru je datována do její počátky do roku 1823. Lokalizačně to v katastru obce Čejč. Postupně se rozšiřovaly počátky hornické činnosti do z té severozápadní strany do Čejkovic, do Čejče, do Hovoran a do Šardic. A kolem roku 1850 začala hornická činnost probíhat i z jižní části revíru, což znamená Rohatec, Lužice, Nikulčice a Moravská Nová Ves. Tato hornická činnost byla prováděna do roku zhruba 1912 až 1915. Potom byla přerušena, protože technické problémy při dobývání byly větší než současný stav technického poznání a další moderní způsob dobývání stěnováním začal až po druhé světové válce, kdy se rozjeli na jižní Moravě velkodoly jako Dukla, 1. máj, Osvobození a v poslední době Dolmír Mikulčice, který je posledním funkčním dolem na lignitovém ložisku.